Já se vám musím omluvit, protože já jsem to nevydržel. No, já jsem vydržel do té osmdesátky a tak co mám dělat, než zase dělat výstavu, protože to nebyl můj nápad, že bych ještě vystavoval, ale byl to spíš hec mých kolegů, protože oni říkali, ještě máš co vystavovat, jestli jsi neumřel, tak něco dělej. Takže prosím vás, dnešní výstava je pro mě taková už opravdu poslední. A chtěl bych, abyste ji vnímali jako průřez mou prací, protože jsem se tady prezentoval asi čtyřikrát v různých technikách, v různých projevech výtvarných, kdežto dneska je to průřez, řekněme tak, že jsem tu výstavu chtěl nazvat Pokaždé jinak, ale nakonec jsem vydal knížku, která se jmenuje Pokaždé jinak, která je průřezem mé tvorby ve všech oborech, co teda jsem se zajímal, mimo mozaiky, protože mozaika je moje profesní a tohle je vlastně jsou moje úlety. Cvičení, bych řekl, jako se cvičí do houslí, tak já chodím si malo. Takže berte to jako, že to je, všechny obrázky jsou z různého období. Možná, že jste některé už viděli, možná některé jste už nemohli vidět, protože jsou nové, ale chci vám říct, že ta různorodost je záměrná, je záměrná adjustace i těch obrazů, aby to bylo pokaždé jinak. Já vám chci tady jenom naznačit, že třeba kresba v rámu, jak působí, kresba, jak vypad působí v paspartě, a pak, když je dokonalý adjustovaný obraz, jak získá na kráse. Čili jinak je to třeba kousek kus papíru, který je pokreslený, ale teprve adjustace z toho udělá i obraz. Chci vám říct, že jsem velice rád, že jste tak hodně počtu se dostavili. Byl bych moc rád, kdybyste se mi tady podepsali, až to bude pro mě památka mé poslední výstavy, co mi zůstane, ale opravdu to je poslední, protože, jak vám říkám, už na to nemám tolik sil, aby se prezentoval něčím novým. Prezentuji se tady hlavně tím způsobem, že jsem nazval tuto výstavu Portréty objekty. Tím je myšleno, že portrét je i mým objektem a plastické věci, které zde vidíte, jsou ty pravý objekty taky. Takže to je takový můj úlet mimo kreslení, že dělám takovýhle objemový prostorový věci. Když se na ně podíváte blíž, si bych chtěl přiblížit, abyste je pochopili, jsou to věci, které mě náhodně osloví nějaký předmět, náhodně mě osloví kousek přírody a já z toho něco chci vytvořit. Ale chci z toho vytvořit, aby to bylo zajímavé. Čili jsou to věci, které se dají rozložit, které se dají složit na původní tvar, z kterého to je sestavovaný. Čili jsou to určitý stavebnice, ale postaveno je to na tom, že je něco dokonalého na tom. Perfektně vyleštěný sklo třeba, perfektně udělaný kamenický sokol, perfektně leptaný sklo, ale přitom to je věc určitý, bych řekl, náhodného spojení, ale se záměrem, aby jsem z toho vytěžil co nejvíc. Čili dneska se prezentuju hlavně těma objektama, které jsou pro mě, bych řekl, zase další fázi životní, kde jsem si jako takový, bych řekl, odpočinkový věci, než to v té malbě už jsem asi všechno, co jsem mohl ukázat, jsem ukázal. Pouze, jestli bude nějaká výstava, tak prosím vás, já si budu dělat do šuplíku a jestli ten šuplík někdo otevře, tak ať mě udělá výstavu. Jo, já ten šuplík otevírat už nebudu, ale jestli bude zavřený, tak je zavřený a on ho někdo třeba časem objeví. Takže ve svým podstatě berte to jako takovou, bych řekl, intimní záležitost, že moje kreslení je vlastně ne kšeft, ale že to je niterní záležitost. Ještě bych se chtěl vrátit tady k prozivu pana místostarosty. Prosím vás, já opravdu městu děkuju za to, že mě dal příležitost tady se realizovat.